Vai, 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 vai.
Umíte hovno, robiť nás, tak nemáte gola! Já jsem rád, že jsme postoupili. Hráčům jsem říkal, že to není a nebude jednoduchý utkání, protože já říkám, já nečekám o poločase, že to bude 5-0. Prostě Šechovice mají svoji kvalitu, je to třetí ligový tým. Já jsem akorát říkal, že prostě chtěl jsem víc kvality, víc trpělivosti, držet balon, víc si to dá do strany, tvrdší přihrávky. Nakonec jsem byl rád, že jsme vlastně otočili z 0-1 na 3-1. A takový ten závěr, ta nervozita, já to vnímám tak, že jsme mladí. Jsme prostě mladý tým, hodně mladý tým a ty kluci zatím ještě neumí rozlišovat prostě důležitost toho, že držíme míč, nebo kde si mají dovolit, kde mají dát víc rizika, kde to riziko není vůbec vhodný. A z toho potom pramení to, že ten soupeř se dostává do tlaku, do šancí, do možností. No tak hezký pohárový zápas, samozřejmě pro nás s koncem takovým smutným, ale první poločas od nás byl trošku začátek pasivnější, pak jsme se z toho dostali, z toho prvotního tlaku Příbrami. Přišli tam, já nevím, dvě, tři šance gólový, jedna branka krásná, Jakub Košata to vymet nádherně 1-0 a bohužel, samozřejmě ta kvalita Příbrami tam byla patrná, vyrovnání do poločasu 1-1 a vstup do druhé půle byl zbytečně pasivní, jako je zakřiknutý z naší strany, potrestaný na 2-1, v té chvíli jsme začali hrát, měli jsme, řekl bych, trošičku i víc ze hry a vytvořili jsme si tlak, vytvořili jsme si jaký pološance, bohužel jsme z toho nic nedostali a třetí gól ani nekomentuju, že prostě to už je prostě 88. minuta, všechno otevřený, Štěpán Kučera otevře obranu, chce hrát na hrotu, což je v pořádku, není důležité, jestli to bude 2-1 nebo 3-1, je důležité se pokusit srovnat, no. Myslím si, že hezký utkání a kluci si určitě zaslouží poděkování.